Tak, už to nebudu protahovat, jdeme na to. Jak už jsem zmiňovala, tak vlastně dnešním tématem je teda nadváha a obezita u dětí, které ale jsou současně i nějakým způsobem vybíraví. Já jsem to tady takhle specifikovala, protože si mi přijde, že to je jako hodně důležitý. Já jsem se vlastně k tomuhle tématu už jako ve své praxi se s tím setkávám nějakým způsobem, ale velmi jako zajímavou zkušeností pro mě bylo zhruba před rokem a půl, kdy jsem byla součástí jedné konference tady v Praze, která se právě týkala obezity u dětí. A opravdu to byl celodenní program, bylo tam jako obrovské množství odborníků a já jsem byla strašně překvapená s tím, jak vlastně hrozně jako úzkou optikou na to ty odborníci nahlížejí, jak vlastně se to opravdu nám jako hodně smrsklo na to, že jako víc zeleniny a víc pohybu a méně sladkostí, ale ono čím víc jsem to tam vlastně jako by poslouchala, tím víc mě to nějakým způsobem vlastně vnitřně jako iritovalo, protože v rámci toho stravování je tolik aspektů, tolik vlastně věcí, které nám tu situaci můžou komplikovat. A to jak do toho teda mínusového pohledu, kdy ty děti nám nejedí dostatek, nebo nám jedí málo obecně, anebo naopak, kdy nám jedí vlastně nadbytek, ale třeba ne taky vlastně kvalitní stravy, protože pokud vybíravýmu jedlíkovi, který prostě je na nějakých pár potravinách, který zrovna mají jakoby docela denzitní jako kalorickou hodnotu, tak jsou velmi jako kaloricky vydatný, jsou třeba ultraspracovaný a podobně, tak je úplně jedno, jestli je to dítě, který je vybíravý a neprospívá, anebo je to dítě, který je vybíravý a prospívá. Ani u jednoho není funkční zařadit víc zeleniny, protože prostě zelenina je něco, co v tom jídelníčku se na míle daleko vůbec neobjevuje. Takže tam potom dochází k obrovské frustraci, jak vlastně ze strany teda rodičů typicky, tak i vlastně ze strany potom těch dětí sekundárně nebo i primárně, protože velmi často se tyhle témata řeší v přítomnosti dětí, což stejně tak, jak je to nevhodný u dětí, které neprospívají, tak je to stejně ne-li horší u dětí, které právě už nám míří do nějakých jakoby problémů s tou nadměrnou hmotností. Takže tady ta konference mě trošku jako utvrdila v tom, že je potřeba se věnovat právě i těmhle dětem. Nemůžu říct, že bych jich měla třeba polovinu, jako určitě je to menší procento, ale je to určitě strašně důležitá a zajímavá skupina, na který by se nemělo zapomínat. Tak, já samozřejmě tady, by to bylo na snadě, tady vám říkat nějaký čísla, jak je to s obezitou u dětí v dětském věku nebo prostě v České republice, jaký jsou ty čísla, jaký jsou ty statistiky, ale myslím si, že to vůbec není potřeba tady se tomu nějakým způsobem ztrácet na tom čas, protože pak, když jste na tomhle webináři, tak jste buď rodič, který má takovýhle dítě, a trápí vás to, anebo jste odborník, který má v péči nějaký takovýhle dítě nebo víc dětí a chcete vlastně vědět, jakým způsobem to citlivě uchopit. Takže pojďme se podívat na to, jakým způsobem vlastně stravování v obecné rovině je jako komplexní aktivita, činnost, kterou my jako lidi provádíme každý den. A bez ohledu na to, jestli máme zdravý vztah k jídlu, jestli jíme málo, anebo jestli jíme moc, tak těchhle z těch 5 základních kategorií je vlastně vždycky přítomných a vždycky nám tu situaci bude nějakým způsobem ovlivňovat. Můžeme to teda rozdělit do takových jako 5 základních kategorií, přičemž většinou ten problém je v jedné z těch kategorií, nebo ten zrod toho problému je v jedné z těchto kategorií. Ale úplně nejčastěji se nám to potom prostě odrazí navzájem a stává se nám z toho taková velká sněhová koule, která se prostě na sebe postupně nabaluje a ten problém se nám zhoršuje a zhoršuje. A vlastně jdeme tam napříč těma jednotlivýma oblastma. Jo, a přestože to opravdu může jakoby způsobit nějaký zdravotní faktor, nebo to může způsobit nějaké opoždění ve vývoji, za chviličku si to vysvětlíme, jak se to vlastně u těchto dětí může projevovat, tak velmi často nám to potom spadá právě na tu nutrici, pak už nám to spadá na chování, pak se nám tím mění prostředí, nějaké rituály, rutiny v rámci toho stravování a ovlivňuje to samozřejmě celou rodinu a pak se nám to prostě, jak ta sněhová koule, postupně přelejvá dál a dál. Když je to vezmeme postupně,
Tak, vezmeme to od těch zdravotních faktorů, protože ty jsou takový vlastně nejhůř, řekněme, ovlivnitelný, ale důležitý na to je tam vnímat jakožto něco, co nám může dlouhodobě podkopávat nohy. A jednu věc, kterou bych tady určitě zmínila a zdůraznila, tak je nějaká jako hormonální nerovnováha, kdy primárně třeba problémy se štítnou žlázou se u těch dětí můžou opravdu objevit podstatně později. A je to, víte co, je to jako správný, že se k vyšetření třeba takovýhlemu přistupuje až později, protože ve většině případů ty problémy jsou spíš environmentální, respektive to, co to dítě konzumuje, než že by tam byla jakoby třeba nějaký onemocnění ty štítné žlázy, ale je potřeba to pamatovat a je potřeba vlastně to tam vnímat, že to může být aspekt, který nám vlastně nedovoluje se posouvat a budeme se tam v tom opakovaně točit. Potom tam máme nějakou genetickou predispozici, to je samozřejmě prostě jako genetická predispozice, zhruba nějakých 20%, zbytek je prostě vlivem prostředí, ale je dobrý to tam vnímat a samozřejmě nebrat to jako nějakou výmluvu, no oni nás všichni v rodině mají těžké kosti, no, což víme, že jako těžké kosti není už něco, co by bylo úplně relevantní, ale může tam být právě nějaký fungování toho metabolismu, může tam být ty rodinné návyky a podobně, což jako se může samozřejmě projevit v tom základu, v tom základním balíčku, co si to dítě bere. Co bych ale tady chtěla velmi zdůraznit a velmi vypíchnout, dokonce se o tom budu ještě později bavit v rámci té intervence nebo v rámci těch jednotlivých kroků, který vlastně k podpoře tohohle problému můžeme udělat, tak jsou problémy se spánkem. Respektive, tady je to nazvané sice jako poruchy spánku, ale obecně prostě ta kvalita spánku je u dětí strašně důležitá. A v dnešní době, přestože já mám takový jako vlastně ne úplně jako zaujatý vztah k obrazovkám obecně, což znamená k televizi, k mobilu, k tabletům, protože ve spoustě případů já to vlastně ve své praxi používám jako nějaký nástroj, který nás někam posune a ve chvíli, kdy jsme tam, kde potřebujeme být, tak je potřeba to samozřejmě začít trošku jako omezovat. Nicméně, když opomeneme, a já se o tom ještě budu bavit skrze vlastně to stravování jako takový, ale když opomeneme celou tu stránku a vliv na jídlo, tak obrazovky mají obrovský vliv právě na spánek a na kvalitu spánku. A děti, pokud obzvlášť třeba v odpoledních večerních hodinách koukají intenzivně do té obrazovky, tak to může opravdu narušit ty procesy, které vedou k tomu, že dítě pak má kvalitní spánek. Takže tohle bych tady chtěla vypíchnout jako něco, co skoro bych řekla, že pokud máte problémy s váhou a zároveň máte problémy se spánkem, tak ten zpátek je něco, co vlastně by měla být v tuhle chvíli priorita, protože nám ovlivňuje celou regenerační jako schopnost těla a spousta dalších aspektů. A samozřejmě i psychický naladění jak dítěte, tak sekundárně vás, protože pak, když nespí dítě, tak většinou nespí ani rodiče. Takže spánek v tomhle směru je tady velmi důležitý. Pokud tady mám rodiče dětí, kteří mají třeba nějaký ADHD nebo vývojovou dysfázii, poruchu autistického spektra, nějaký medikace, které mají nějaký tlumivý charakter, tak jeden z vlastně vedlejších účinků může být právě i jako vliv na tu seberegulaci a regulaci právě hladu a sytosti. Tím, že oni vlastně některé věci tak jako v tom mozku tak nějak jako oplošťujou, tak vlastně i tohle může být jeden z vedlejších účinků. Některé léky navíc podporují chuť k jídlu, což samozřejmě potom ve chvíli, kdy my tomu dítěti nabízíme něco k podpoře chuti k jídlu a zároveň se na něj jako zlobíme sekundárně, no tak je to samozřejmě problém. Nicméně zase u léčiv je potřeba vnímat, jakoby dát to do kontextu. Zdali to, proč
tu medikaci máme, je vlastně, jakoby, jak moc je ta situace jakoby vážná a co nám, jak moc vážné jsou ty vedlejší účinky na to, co řešíme. A vždycky je tady možnost práce s nějakým dávkováním, vždycky je tady možnost se změnou medikace, což samozřejmě není něco, co jako děláme takhle, ale že byste to dlouhodobě vnímali, že to je problém a že se tam změnilo třeba vztah dítěte k tomu jídlu, tak je to určitě potřeba s lékaři nebo s psychiatrem nebo s jakýmkoliv jiným lékařem, který vám tu danou medikaci předepsal, tak to nějakým způsobem otevřít a zhodnotit to, jak moc velký problém to je. Tak a potom nějaký jako specifické diagnózy, které samozřejmě v rámci toho, v rámci té seberegulace taky můžou být vlastně problematický. Tak, ale tady vlastně z celé té zdravotní stránky bych opravdu extrémně vypíchla ten spánek, protože ten je něco, co bych řekla, že může opravdu být relevantní pro většinu z vás, co tady dneska posloucháte. Tak, když se podíváme na druhou oblast, kterou hodnotíme, nebo na kterou se díváme, která je relevantní v rámci celého tom balíku toho stravování, tak jsou to dovednosti. A přestože možná by se dalo říct, že když je dítě, když má nadváhu nebo prostě tu váhu má vyšší, tak že tady v tomhle oblasti nebude žádný problém. Nicméně opak je pravdou a velmi často se jakoby s dětma, který nám jako konzumují velké množství ultraspracovaných potravin nebo kalorického pití a podobně, tak se velmi často dostáváme právě k dovednostem, kdy si ty děti vlastně tak nějak jako zjednodušují tu cestu. A když se vlastně podívám na takové, když vám řeknu takový příklad, jak jídelníčku, kdy máme dítě, který nám jí k snídani lipánka, brumíka, k svačině nám jí možná nějakou kapsičku, nebo zase v nějaký puding nebo jogurt nebo něco takového. K obědu primárně má rád nějaký rybí prsty nebo nějaký jiný vlastně těstoviny, třeba měkký, ultraspracovaný prostě potraviny, které jakoby mají ten charakter jakoby velmi jednoduché na zpracování. Potom jsou tam nějaké rohlíky, krupky, bramburky, samozřejmě nějaké bonbony, všechny ty věci, které jsou taky jako snackového typu. Tak tyhle všechny mají spousta podobných vlastností, ale to, co bych tady chtěla zdůraznit v kontextu dovedností, tak je to, že jsou to všechno potraviny, které jsou velmi jednoduché na zpracování. A spousta dětí nám to kousání trošku fejkuje, jo? Že vlastně třeba si to dají do pusy a buď to okusujou na předních zubech a vlastně to rovnou jakoby polikají. A to je jako jedna varianta. A druhá varianta je, že to tak nějak jako si v té puse tam jako melou a jako něco s tím dělají, ale zároveň to vlastně není úplně efektivní. Spíš to jako berou jazykem po patro, protože když vlastně zpracováváte sousto v puse, tak je to velmi náročná aktivita, kterou samozřejmě tam máte zuby, nebo respektive čelisti, který vám tam dělají ten pohyb, kousají ne takhle, ale takhle teda. Je to takové jako drcení, ale zároveň vám to jazyk z jedné strany a zároveň z druhé strany vám to musí držet i tvář. Jo, takže je to vlastně propojení 3 velkých vlastně takových důležitých jako pohybových vzorců, který když jedno z toho nefunguje, tak to žvejkání prostě nebude efektivní. A ty děti si to potom tak nějak hledají tu cestičku tou vybíravostí k těm potravinám, které vlastně na tu zpracování jsou velmi jednoduchý. Takže tady tohle bych chtěla vypíchnout. A ještě bych chtěla říct, že to, že tam to dítě třeba má v tom jídelníčku něco, co je opravdu jako tvrdý, ještě neznamená, že to je nějaká jako ukázka toho, že umí kousat, protože pak, když je to tvrdý, jsou například třeba oříšky nebo nějaký oplatky, nějaký krekly tvrdý, jo, nebo něco takového, tak pořád zase, když si představíte ten oříšek, který si dáte mezi ty zuby a scvaknete, tak on se vám v té puse prostě jako rozpadne, jo. A to je pak něco, co ty děti jsou schopný už si v té puse prostě třeba to právě zapijou, nebo něco, ale vlastně zase nevyžaduje to vyloženě jako kousání. Co vyžaduje kousání a s čím mají velmi často tyhle děti problém, tak je nějaký tuší pečivo, je to maso typicky, je to čerstvá zelenina, některé druhy ovoce a podobně. Takže tahle jako cesta, kterou velmi často můžeme vnímat jako nějaký jako zdravější nebo nutričně výhodnější potraviny, tak to bývají ty potraviny, se kterými děti s nějakou oslabenou tady tou orální oblastí můžou mít problém. A můžou nám to krásně zatajovat.